tam nadspat zadek. Vytahujte z ruka, vytahujte z ruka. Vytahujte z ruka. Pod rukou. Já tam přetáčela k sobě, ne to viděl. Zabijeme a pustí ruky. Au. Na držení. To bylo? Pojď, zatlač do ní, zatlač do ní. Zatlač do ní hezky. Zatlač do ní, odraz se těma nohama. Tak. Počkej,